to vlastně čerství těstovinky, protože my jsme výrobce čerstvých těstovin, to vyrábíme přímo v Mníšku pod Brdy a tohle máme jako prezentaci a představení těch našich produktů, že to vyrábí vlastně zdravotně postižení. Kdybyste chtěli ochutnat pesto, klidně ochutnejte, tady máme pesto ze sušených rajčat, vemte si vidličku, jestli chcete, ochutnejte. Není problém. No, to opravdu je domácí, bez chemikálí, bez konzervantů. Děláme to vlastně v chráněné dílně.